Zvíte u novýho videa a to... Tohle video bude vlog a je to vlog teda jakože ze školy, ale ne ze školy, protože nám dneska začínají prázdniny, protože je pátek a my už teď dneska jdeme do Prahy. Tak my už jsme oblečený, prostě to a džíny. 7:27. A my jdem. Rádio, počkej, ladíme vlny. Ladíme vlny. No, tak. Co? No, něco takového. A prostě, Lady Jaja je prostě nejlepší. Alebo Lady Gugu. Gugu. Já jsem Lady Gugu. Ty natáčím, ale někdo. My teď tady natáčíme video o mozku, protože máme projektový den mozku. No, můžeš. Odebírejte terku, je fakt super a má nejlepší kámoše. Dobrý kamarád. No. Ukaž nám kásu. To není živý kačka. Není. Přišla domů a vrátila jsem čip a tady je moje sestra. Já už jsem tady zbalena a už jdem. Tak my jsme teď v Praze a už jsme se najedli a tady teď exportuju fotky z projektionku a prostě ten blog, takže vám se mu líbila, uvidíme se zítra, ahoj!